Ránko, Jonesy a víři, bohužel jdu pozdě, zaspal jsem. Dobrý ráno, Jonesy, záchranáři, měli bychom si pospíšit na šachtu. Ránko, Jonesy, božto. Brejtro Jonesy havíři, Brejtro Jonesy záchranáři. Jak se má Jonesova žena? Fajn, a co Jonesová manželka? Ujde to. A co Jonesovi děcka? Tak je dobrý. Brejtro Jonesy mlíko. Brejtro, Jonesy zmrzačenej. Brejtro Jonesy havíři, Brejtro Jonesy záchranáři. Brejtro Jonesy čubo. Ránko, Jonesy kandelábře. Brejtro Jonesy bengálský tygře. Brejtro, Jonesy samomluvko. Brejtro Jonesy šéfe. Díky Jonesy bohovi, že dneska jdete pozdě. Na šachtě se přihodil hrozný zával. Nějaký Jones tam zůstal? Všichni vyfárali až na jednoho člověka. Kde to je? Jones nezvěstný. Teď jsem ho potkal na Jonesovce. No sláva, to je úleva. Už jsem si ho málem splet s Jonesem mrtvolou. No nic, mladenci, seznamte se s mým novým zástupcem. Pan Davis. Brejtro, pane Jonesy, co se nejmenuje Jones? Dobrý den.